Všeobecná deklarace lidských práv. Úvod. U vědomí toho, že uznání přirozené důstojnosti a rovných a nescizitelných práv členů lidské rodiny je základem svobody, spravedlnosti a míru ve světě, že zneuznání lidských práv a pohrdání jimi vedlo k barbarským činům urážejícím svědomí lidstva a že vybudování světa, ve kterém lidé zbavení strachu a nouze se budou těšiti svobodě projevu a přesvědčení, bylo prohlášeno za nejvyšší cíl lidu, že je nutné, aby lidská práva byla chráněna zákonem, nemali být člověk donucen uchylovat se, když vše ostatní selhalo k odboji proti tyranii a útlaku, že je nutné podporovat rozvoj přátelských vztahů mezi národy, že lid Spojených národů zdůraznil v chartě znovu svou víru v základní lidská práva, důstojnost a hodnotu lidské osobnosti, v rovná práva mužů i žen a že se rozhodl podporovat sociální pokrok a vytvořit lepší životní podmínky ve větší svobodě, že členské státy převzaly závazek zajistit ve spolupráci s Organizací spojených národů všeobecné uznávání a zachovávání lidských práv a základních svobod a že stejné chápaní těchto práv a svobod má nesmírný význam pro dokonalé splnění tohoto závazku. Valné shromáždění vyhlašuje tuto všeobecnou deklaraci lidských práv jakožto společný cíl pro všechny národy a všechny státy za tím účelem, aby se každý jednotlivec a každý orgán společnosti, maje tuto deklaraci stále na mysli, snažil vyučováním a výchovou rozšířit úctu k těmto právům a svobodám a zajistit postupnými opatřeními vnitrostátními a mezinárodními jejich všeobecné a účinné uznávání a zachovávání jak mezi lidem členských států samých, tak i mezi lidem území, jež jsou pod jejich právomocí. Článek 1. Všichni lidé rodí se svobodní a sobě rovní co do důstojnosti a práv, jsou nadaní rozumem a svědomím a mají spolu jednat v duchu bratrství. Článek 2. Každý má všechna práva a všechny svobody stanovené touto deklarací bez jakéhokoliv rozlišování, zejména podle rasy, barvy, pohlaví, jazyka, náboženství, politického nebo jiného zmýšlení, národnostního nebo sociálního původu, majetku, rodu nebo jiného postavení. Žádný rozdíl nebude dále činěn z důvodu politického, právního nebo mezinárodního postavení země nebo území, k nímž určitá osoba přísluší, ať jde o zemi nebo území nezávislé nebo pod poručenstvím, nesamosprávné nebo podrobené jakémukoliv jinému obmezení suverenity. Článek 3. Každý má právo na život, svobodu a osobní bezpečnost. Článek 4. Nikdo nesmí být držen v otroctví nebo nevolnictví, všechny formy otroctví a obchodu s otroky jsou zakázány. Článek 5. Nikdo nesmí být mučen nebo podrobován krutému, nelidskému nebo ponižujícímu zacházení nebo trestu. Článek 6. Každý má právo na to, aby byla všude uznávána jeho právní osobnost. Článek 7. Všichni jsou si před zákonem rovni a mají právo na stejnou ochranu zákona bez jakéhokoliv rozlišování. Všichni mají právo na stejnou ochranu proti jakékoliv diskriminaci, která porušuje tuto deklaraci, a proti každému podněcování k takové diskriminaci. Článek 8. Každý má právo, aby mu příslušné vnitrostátní soudy poskytly účinnou ochranu proti činům porušujícím základní práva, která jsou mu přiznána ústavou nebo zákonem. Článek 9. Nikdo nesmí být svévolně zatčen, držen ve vazbě nebo vyhoštěn do vyhnanství. Článek 10. Každý má úplně stejné právo, aby byl spravedlivě a veřejně vyslechnut nezávislým a nestranným soudem, který rozhoduje buď o jeho právech a povinnostech, nebo o jakémkoliv trestním obvinění vzneseném proti němu. Článek 11. Za prvé.
Každý, kdo je obviněn z trestného činu, považuje se za nevinného, dokud není zákonným postupem prokázána jeho vina ve veřejném řízení, v němž mu byly zajištěny veškeré možnosti obhajoby. Za druhé, nikdo nesmí být odsuzen pro čin nebo opomenutí, které v době, kdy byly spáchány, nebyly trestné podle státního nebo mezinárodního práva. Rovněž nesmí být uložen trest těžší, než jakého bylo zde použit v době, kdy byl trestný čin spáchán. Článek 12. Nikdo nesmí být vystaven svévolnému zasahování do soukromého života, do rodiny, domova nebo korespondence, ani útokům na svou čest a pověst. Každý má právo na zákonnou ochranu proti takovým zásahům nebo útokům. Článek 13. Za prvé, každý má právo volně se pohybovat a svobodně si volit bydliště uvnitř určitého státu. Za druhé, každý má právo opustit kteroukoliv zemi i svou vlastní a vrátit se do své země. Článek 14. Za prvé, každý má právo vyhledat si před pronásledovaním útočiště v jiných zemích a požívat tam azylu. Za druhé, toto právo nelze uplatnit v případě stíhání skutečně odůvodněného nepolitickými zločiny nebo činy, které jsou v rozporu s cíli a zásadami Spojených národů. Článek 15. Za prvé, každý má právo na státní příslušnost. Za druhé, nikdo nesmí být svévolně zbaven své státní příslušnosti ani práva svou státní příslušnost změnit. Článek 16. Za prvé, muži a ženy, jakmile dosáhnou plnoletosti, mají právo bez jakéhokoliv omezení z důvodu příslušnosti rasové, národnostní nebo náboženské uzavřít sňatek a založit rodinu. Pokud jde o manželství, mají za jeho trvání a při jeho rozvázání stejná práva. Za druhé, sňatky mohou být uzavřeny jen se svobodným a plným souhlasem nastávajících manželů. Za třetí, rodina je přirozenou a základní jednotkou společnosti a má nárok na ochranu ze strany společnosti a státu. Článek 17. Za prvé, každý má právo vlastnit majetek jak sám, tak spolu s jinými. Za druhé, nikdo nesmí být svévolně zbaven svého majetku. Článek 18. Každý má právo na svobodu myšlení, svědomí a náboženství. Toto právo zahrnuje v sobě i volnost změnit své náboženství nebo víru, jakož i svobodu projevovat své náboženství nebo víru sám nebo společně s jinými, ať veřejně nebo soukromně vyučováním, prováděním náboženských úkonů, bohoslužbou a zachováváním obřadu. Článek 19. Každý má právo na svobodu přesvědčení a projevu. Toto právo nepřipouští, aby někdo trpěl újmu pro své přesvědčení a zahrnuje právo vyhledávat, přijímat a rozšiřovat informace a myšlenky jakýmikoliv prostředky a bez ohledu na hranice. Článek 20. Za prvé, každému je zaručena svoboda pokojného shromažďování a sdružování. Za druhé, nikdo nesmí být nucen, aby byl členem nějakého sdružení. Článek 21. Za prvé, každý má právo, aby se účastnil vlády své země přímo nebo prostřednictvím svobodně volených zástupců. Za druhé, každý má právo vstoupit za rovných podmínek do veřejných služeb své země. Za třetí, základem vládní moci budiž vůle lidu. Ta musí být vyjadřena správně prováděnými volbami, které se mají konat v pravidelných obdobích na základě všeobecného a rovného hlasovacího práva tajným hlasováním nebo jiným rovnocenným postupem, zabezpečujícím svobodu hlasování. Článek 22. Každý člověk má jako člen společnosti právo na sociální zabezpečení a nárok na to, aby mu byla národním úsilím a mezinárodní součinností a v souladu s organizací a s prostředky příslušného štátu zajištěná hospodářská, sociální a kulturní práva nezbytná k jeho důstojnosti a k svobodnému rozvoji jeho osobnosti. Článek 23. Za prvé, každý má právo na práci, na svobodnou volbu zaměstnání
na spravedlivé a uspokojivé pracovné podmienky a na ochranu proti nezamestnanosti. Za druhé, každý bez jakéhokoliv rozlišování má nárok na stejný plat za stejnou práci. Za třetí, každý pracující má nárok na spravedlivou a uspokojivou odměnu, která by zajišťovala jemu samému a jeho rodině živobytí, odpovídající lidské důstojnosti a která by byla doplněna, kdyby toho bylo třeba, jinými prostředky sociální ochrany. Za čtvrté, na ochranu svých zájmů má každý právo zakládat s jinými odborové organizace a přistupovat k nim. Článek 24. Každý má právo na odpočinek a na zotavení, zejména také na rozumné vymezení pracovních hodin a na pravidelnou placenou dovolenku. Článek 25. Za prvé, každý má právo na takovou životní úroveň, která by byla to zajistit jeho zdraví a blahobyt i zdraví a blahobyt jeho rodiny, počítajíc v to zejména výživu, šatstvo, byt a lékařskou péči, jakož i nezbytná sociální opatření. Má právo na zabezpečení v nezaměstnanosti, v nemoci, při nezpůsobilosti k práci, při ovdovení, ve stáří nebo v ostatních případech ztráty výdělečných možností, nastále v důsledku okolností nezávislých na jeho vůli. Za druhé, mateřství a dětství mají nárok na zvláštní péči a pomoc. Všechny děti, ať manželské nebo nemanželské, požívají stejné sociální ochrany. Článek 26. Za prvé, každý má právo na vzdělání. Vzdělání nechť je bezplatné, alespoň v počátečních a základních stupních. Základní vzdělání je povinné. Technické a odborné vzdělání budíž všeobecně přístupné a rovněž vyšší vzdělání má být stejně přístupné všem podle schopností. Za druhé, vzdělání má směrovat k plnému rozvoji lidské osobnosti a k posílení úcty k lidským právům a základním svobodám. Má napomáhat k vzájemnému porozumění, znášanlivosti a přátelství mezi všemi národy a všemi skupinami rasovými i náboženskými, jakož i k rozvoji činnosti Spojených národů pro zachování míru. Za třetí, rodiče mají přednostní právo volit druh vzdělání pro své děti. Článek 27. Za prvé, každý má právo svobodně se účastnit kulturního života společnosti, užívat plodu umění a podílet se na vědeckém pokroku a jeho výtěžcích. Za druhé, každý má právo na ochranu morálních a materiálních zájmů, které vyplývají z jeho vědecké, literární nebo umělecké tvorby. Článek 28. Každý má právo na to, aby vládl takový sociální a mezinárodní řád, ve kterém by práva a svobody stanovené v této deklaraci byly plně uplatněny. Článek 29. Za prvé, každý má povinnosti vůči společnosti, v níž jediné může volně a plně rozvinout svou osobnost. Za druhé, každý je při výkonu svých práv a svobod podroben jen takovým omezením, která stanoví zákon výhradně za tím účelem, aby bylo zajištěno uznávání a zachovávání práv a svobod ostatních a vyhověno spravedlivým požadavkům morálky, veřejného pořádku a obecného blaha v demokratické společnosti. Za třetí, výkon těchto práv a svobod nesmí být v žádném případě v rozporu s cíli a zásadami Spojených národů. Článek 30. Nic v této deklaraci nemůže být vykládáno, jako by dávalo kterémukoliv státu, kterékoliv skupině nebo osobě jakékoliv právo vyvíjet činnost nebo dopouštět se činů, které by směřovaly a k potlačení některého z práv nebo některé ze svobod v této deklaraci uvedených.